Takže děkuju moc. Je to, myslím, krásně symbolické, že po Ondřeji Celetkovi a Ondřeji Profantovi mluví další Ondřej, tentokrát Filip. A já jsem tady v takové složité pozici. Myslím, že v přednášce bylo napsáno, že jsem předseda představenstva Ripen CC, to je taky pravda. Taky jsem ředitel CZNIKu, proto ty slajdy jsou v barvách CZNIKu. Mimochodem mě vůbec nevadí, že nějaké ministerstvo má 600 domén, to je úplně v pořádku. Hned jak jsem šel, tak jsem, já jsem tušil, že byl nějaký průšvih, protože jsem na to pódium, nebo jak se nazve, tady na to místo, které je viditelné, a zjistil jsem, že na prvním slajdu hned chybu, takže nám to dobře začíná. Já jsem tam napsal, že je to 12. den IPv6, takže mám několik variant vysvětlení, buď jsem pověrčivý, nebo ten první byl 0. den, nebo jsem prostě jenom úplně hloupý a nemím počítat. Ale každopádně je to 12. rok IPv6 po jeho startu, řekněme. A já mám přednášku ze slibně znějícím názvem Netechnické důsledky pomalého přechodu na IPv6. No, já za to nemůžu, to vymyslel Oskar, ale jako schválil jsem mu to, to je pravda. No. Tak já jsem si to trošku jako zlepšil, aby to bylo také jako lépe přeložitelné, aby to bylo přece trošku lákavější, a komu tím vlastně prospějeme teda. A přednáška bude krajně netechnická, což u mě není úplně zvykem, tak doufám, že to zvládnu. A nejdřív řeknu už stokrát řečenou pravdu, proč to vlastně děláme. A my máme problém s tím, že těch adres je málo samozřejmě. Já vím, že je spoustu různých dalších důvodů, proč přejít na IPv6 a ti evangelisté je vám budou říkat, ale pravdou je, že prostě nám došly adresy a to je ten hlavní důvod. A došly nám několikrát, jednou nám došly na úrovni AJANA, což bylo někdy v únoru roku 2011. Tehdy vlastně se rozdělily poslední bloky a předali se takzvaným regionálním registrům, z nichž právě Ripen CC je jeden z nich. A v RIPu adresy došly, no vidíte, už nám odpadají lidi. V RIPu adresy došly zhruba o rok a půl později, bylo to září roku 2012. A tehdy došly tak, že RIPe si nechal poslední velký blok, /8, což znamená pro ty, co umíte počítat 256 na třetí adres, ale přidělovali je po blocích /22 nebo 1024 adres. Takže i to došlo, bylo to na konci roku 2019. Od té doby už jenom paběrkujeme, právě proto, a myslím, že o tom hovořil, teď nevím, jestli Pavel nebo Ondra, ale od té doby se nám vracejí nějaké adresy občas do toho registru, takže je znova rozdělujeme, tentokrát po blocích menších /24 neboli po 256 adresách a už je toho skutečně málo. Samozřejmě to ještě neznamená, že došli všude. Jsou liry, které mají adres hodně, jsou liry, které už žádné nemají a jsou liry, které nějakým způsobem zoufale se snaží získat. Co to znamená, pokud máte nějaký nový projekt na internetu, který dneska IPv4 potřebuje, protože ta penetrace IPv6 ještě není dostatečná, tak nemáte jednoduchý přístup. Musíte je nějak získat. Těch možností, jak je získat, je samozřejmě více. Tady ještě jenom mám ilustrační graf toho, jak to vypadalo. Tady vidíte všechny ty čtyři na obrázku, jak vlastně jim se vyčerpávaly ty adresy. Vlastně nejpomalejc ubíhal Afrinik, to je ta zelená čára, tam vlastně docházely adresy úplně nejpomalejc, takže to bylo takové, řekněme, zaslíbené území pro ty, kteří ještě chtěli nějaké IPv4 adresy získat a i z toho plynuly určité problémy, o kterých budu mluvit. Co můžete dělat, když IPv4 nemáte a chcete? Tak jsou v zásadě dvě realistické možnosti, pokud tedy po minutu třetí, to znamená, samozřejmě můžete spustit službu pouze na IPv6, budete odvážní, ale letos bych to ještě nedoporučoval, musíme si počkat na rok 32, tam už to bude běžné. Do té doby musíte přece jenom zaprvé si založit lir, abyste mohli vůbec mít adresy, to je první věc, a pak máte dvě možnosti. Buď se dáte na takzvaný IPv4 waiting list, konkrétně takhle se to jmenuje u nás v Evropě, a tam budete chvilku čekat, anebo si je můžete koupit. Já jsem tady přemýšlel, co to znamená, když jste na tom waiting listu. Tady vidíte graf, který myslím, že už tady na těchto seminářích také byl někdy zobrazen. Tenhle je samozřejmě aktualizovaný a ten ukazuje,
jednu zajímavou věc. V tom registru RIPEN-CC aktuálně je nějakých 1000 žadatelů před vámi, kteří čekají na IPv4 adresy a průměrná doba čekání už nám vyrostla na 500 dní. Takže počkáte si, ale pořád existuje určitá šance, že je dostanete. I když adresy došly, pořád se nějaké vrací, pořád je nějaká šance. Ale 500 dní to, pokud chcete startovat nějaký projekt, přece musí to jako zvolna ho rozjíždět. No. Co to znamená finančně? Vy si založíte LIR, za to dáte prvních 1000 euro. Děkuju pěkně. Potom musíte platit ročně, teď ponovuju po nějaké větší bitvě, o které taky ještě budu mluvit, je to nějakých 1800 euro. Takže 1800 řekněme krát roka půl plus těch 1000. Správně byste asi měli mít i čísla autonomního systému a to si můžete udělat, až ve chvíli, kdy ty adresy máte. Takže budete čekat rok a půl a bude vás to stát nějakých 3700 euro a můžete radostně začít. Takže to je první slibná možnost, jak začít. Pak tu máme druhou možnost koupit adresy na volném trhu. Z minulosti hodně lidí má hodně adres, někteří se rozhodli je prodávat, je to poměrně dobré živobytí. A tady vidíte, jak se vyvíjela cena. A všichni mysleli, že to bude navždy nahoru, mimochodem není to tak úplně pravda. Vidíte, že to dosahlo jakéhosi vrcholu někdy, a teď se musím podívat na tu osu, někdy tak před dvěma lety, a kde přece jenom už ta cena atakovala nějakých, já nevím, $60. Od té doby to trochu klesá, proč se to stalo? V té době mimochodem velice masivně nakupoval Amazon a teď přestal, takže je to bohužel úplně jednoduchý funkční tržní princip. Prostě jeden silný hráč nakupoval obrovské množství adres, přestal, cena začala mírně klesat. Co se bude dít dál, samozřejmě to je ve hvězdách. Co tohle obnáší? Tak já jsem si řekl, že jedna adresa vás bude stát řádově 45 euro, takže založíte si LIR, to vás nemine, 1000 euro. Ročně platíte 1800, ale v ten okamžik nula vás to ještě nestojí nic. Autonomní systém také jsem nepočítal, když jsem ho nepočítal posledně. A koukám, že jsem počítal dokonce 40 euro, já jsem trochu zlevnil. Tak vás tahle operace stojí nějakých 11 000 euro přibližně. A je to takový slibný začátek každého projektu a je to něco, co nás samozřejmě netěší. Jak se to bude vyvíjet dál? Já jsem kdysi před lety udělal velice jako sofistikovanou ekonomickou analýzu toho jevu. Dokonce jsem to i graficky znázornil, já moc jako graficky neumím, takže já jsem fakt do toho dal všechno a od té doby tenhle ten slide dávám v podstatě na každou prezentaci, kterou na tohle téma mám, protože jsem na něj náležitě hrdý, tak tady je. A tady ta analýza říká, co máte dělat, když máte IP adresy nebo nemáte. Tady můžete kupovat, jestli jste spekulant, pak jednou vyroste cena nejdráž, to jak vidíte, taky není úplně pravda, protože už poklesla a potom, když začne IPv6 dominovat, tak ta hodnota rychle poklesne. Tak my jsme pořád ještě někde v té červené části, takže pokud máte adresy, tak je můžete prodat, brzo totiž jejich cena poklesne. Tak IPv6, to je ten graf, o kterém mluvil tuším Pavel Satrapa, jsme na těch 45, nebo v tom největším píku 47%, takzvaných eyeballů. Google neměří vlastně přímo penetrací IPv6, protože co to vlastně znamená, že jo? On jenom měří, kolik uživatelů se dostane jeho stránky po IPv6. A to víme, že těch uživatelů už je nějakých 47%. Což je mimochodem úplně nejrychlejší nárůst všech protokolů v celé historii lidstva, pochopitelně. Po takhle krátké době ještě IPv4 zdaleka nemělo tolik uživatelů, ale pořád porovnání s tím, kam jsme se chtěli dostat, je to drobný neúspěch. Ale roste to a možná i to přehoupnutí přes 50% bude nějakým dalším symbolem, dalším milníkem toho rozvoje. Takže teď se konečně dostávám k tomu, proč to děláme také. Co to teda znamená? My víme, že vzniká jakási umělá bariéra vstupu na trh, takže je to opravdu jenom problém peněz, problém tržní, což mimochodem by státy mohly řešit, i když ta bariéra ještě není úplně dramatická, ale už je významná. Nebo jsou tam i nějaké další aspekty. To, co jsou otázky, které já tady nerozhodnu, ale jenom rád je položím, protože já hrozně rád dávám otázky, na které neznám odpověď, je,
a to mimochodem se dělá hodně lidí, že? Je, že jestli vůbec, co to je IP adresa, protože s tím souvisí hodně problémů toho dnešního světa, jestli je to majetek, protože technicky není, je to právo, my neříkáme majitel IP adresy, ale držitel, jestli jsou liry vlastně jenom takové jakési katastry, které zapisují, kdo ten majetek má, a jestli se dá s IP adresama dělat něco dalšího, jestli je lze ukrást a podobně. A ten problém, který trápí konkrétně mě a měl by trápit konec konců i vás, je, že tahle ta změna ceny, to, že vůbec IP adresy nebo nějaké technické identifikátory mají cenovku, a přinesl obrovský velký tlak na vlastně správu internetu, na organizaci, které se starají o tu správu internetu. Oni nebyli stavěni na to, aby spravovali něco, co má vysokou hodnotu. Nebyli ustaveni k tomu, aby přidělovali čísla autonomních systémů, přidělovali čísla protokolů, podobné věci, ale vlastně nikdy ta samospráva nebo ta správa internetu nebyla stavěná na nějaký velké finanční toky, na to, že přijdou lidé, kteří jsou třeba kupují adresy skutečně spekulativně, kteří dělají burzy s IP adresami. To je prostě jiná sorta lidí než technici, kteří budovali internet, ty původní pionýři, kteří tyhle instituce zakládali. Trošku jiné je samotný vrchol internetu, ICANN, ten tam se od začátku vědělo, že je potřeba tuhle organizaci stavět velice robustně, ale ty rady takhle nikdy dělané nebyly. Jenom pro ukázku, RipeNCC dneska spravuje něco přes 800 milionů adres nebo registruje. A když si vezmeme, že jedna, která má stát nějakých $50, tak je to zhruba bilion korun. Je to v podstatě srovnatelné s rozpočtem tohohle státu. Takže je to obrovské množství peněz. Jasně, Apple má pořád ještě větší hodnotu, ale pořád ta stavba té organizace a to, jaké lidi potom přichází na Ripe meetingy, to prodělalo velkou změnu. Stejně tak je tam úplně nová kultura členů. Prostě na Ripe vždycky jezdila velké množství techniků, kteří prostě se chtěli bavit o tom, jak koordinovat internet, jak ho zlepšit, jak vyřešit nějaký problém. Dnes je tam hodně lidí, které skutečně jenom zajímá, jak si můžou ochránit svoji IP adresu, jestli to můžou někomu prodat a podobně. Takže ta kultura je hodně jiná. Mimochodem v tom únoru 2012 Ripe registroval nějakých 8,5 tisíce členů na tom největším vrcholu. Ripe měl v roce 2023 měl 21 tisíc členů, jenom abyste měli představu, ten obrovský nárůst počtu členů a spoustu lidí prostě se začalo zajímat o IP adresy a už to nejsou lidé úplně technického druhu. Samozřejmě přišly i nějaké další aspekty, tím, že IP adresa má hodnotu, tak je zajímavá i z hlediska třeba bezpečnostního. Vy, kdo máte účty v Ripe, tak víte, že Ripe se vynucuje dvoufázovou autentifikaci, protože prostě už se stalo, že někdo se snažil ukrást IP adresy. Přišly války, které překvapivě i v tom IP adresy hrají nějakou roli. A jeden z těch pěti registrů, zkrátka ten tlak úplně nevydržel, a to je konkrétně Afrinik. Takže co se třeba teď děje v Ripe, hodně se tam bojuje o rozpočet. Ripe tím, že měl obrovský přísun členů, tak nepotřeboval dlouho zdražovat své poplatky. Prostě pořád přibývali členi, takže to předbíhalo inflaci a měl poměrně komfortní finanční situaci. Teď se to otočilo ze dvou důvodů. Oskar tady kýve hlavou. Otočilo se to proto, že už nemá smysl moc vstupovat do Ripe, a hodně členů přistoupilo spekulativně a teď dochází k nějakým mergím. To znamená, někdo si založil firmu nebo dokonce pak jsme povolili, že jedna firma mohla mít i více lirů, takzvaných více kontraktů, tak prostě platil více smluv a po dvou letech, kdy je možné s těmi adresami začít obchodovat, tak prostě slili a vlastně snížil se počet, řekněme, platících zákazníků, lirů i členů. Takže To je první problém, samozřejmě do toho přišla rekordní inflace v celém období historie Ripe a Ripe potřeboval navýšit ty poplatky, aby udržel rozpočet, aby mohl platit takové senzační lidi, jako je třeba tady Oskar. A to se celkem bylo přijato v klidu u těch, řekněme, starších členů v uvozovkách, já to teď hodně zobecňuju, samozřejmě nikdy to není tak černobílé, ale těm novým, kteří přišli jenom kvůli IP adresám,
pro ně to byl problém, protože oni nevnímají RIPE jako organizaci, která se stará o koordinaci internetu. Oni to vnímali pouze jako katastr, který přiděluje IP adresy, tak proč jim vlastně platit moc. Takže to je třeba první určitý problém. Ta bitva ještě neskončila, o rozpočtu se teď bude diskutovat na konci roku. Mimochodem bude to zasedání v Praze, takže jste všichni zváni, uvidíte, jak je to tam úžasné. A uvidíme, jak to celé dopadne. Vlastně teď se rozhoduje o tom, jaká bude ta budoucí podoba RIPE, kolik toho bude dělat, jestli se promění opravdu jenom na pouhý registr, nebo jestli ta jeho role zůstane širší. Mnohem hůř dopadl africký souputník Afrinik, který, řekněme, je to nejmladší regionální registr, nejmenší, s nejmenším počtem zaměstnanců a veškerou další podporou. A tam se dějou skutečně roztodivné věci mimochodem, ale asi největší impuls nějakého problému bylo, že tam je jeden člen, který, nebo vlastně ještě je, který víceméně spekulativně dokázal alokovat hodně adres. Prostě udělal dokumenty, kde tvrdil, že bude dělat velký biznis, na který potřebuje tolik adres, a bylo to trošku nafouknutá věc, pak je teď dneska je pronajímá, je mimochodem velice dobře si žije, a Afrinik řekl, že on ty adresy nepoužívá v Africe, že vyvádí na jiný kontinent a že je registroval v rozporu s pravidly. A tomuhle členovi zrušili členství, což znamená ve svém důsledku, že mu chtěli sebrat ty adresy. Těch adres je skutečně hodně, bavíme se o desítkách milionů dolarů biznisu tohohle člena, takže on se to samozřejmě nenechal líbit, zažaloval Afrinik a několika žalobami postupně, ten příběh je dlouhý, já ho dneska nebudu celý vyprávět, to nemá být o tomhle příběhu, ale dokázal paralyzovat Afrinik do té míry, že dokázal zpochybnit platnost jejich valných hromad a dokázal je paralyzovat tak dlouho, až vypršely mandáty členům představenstva. A ve chvíli, kdy vypršel mandáty více než polovině členů představenstva, tak se zjistilo, že ve stanovách Afriniku je problém, že už není nikdo, kdo by dokázal svolat valnou hromadu. Takže nemáme platnou valnou hromadu a máme obrovské množství sporů, když tak se podívejte na to URL, kolik jich je u soudu na Mauriciu, protože registry nejsou mezinárodní organizace, jsou to soukromé organizace, takže musí podléhat nějaké jurisdikci, RIPE NCC, Holandsku, Afrinik konkrétně Mauriciu. Těch sporů je tam hodně a vlastně teď už vypršely mandáty všem členům představenstva. Někteří si to nemyslí, ale to jsou další spory, které se nám to nabalují. Člout byl požádán o to, aby to nějak vyřešil tu situaci patovou, tak ustavil nuceného správce. Problém je v tom, že ty zbývající členové představenstva, kteří ještě věří, že jsou členy představenstva, to napadli, což soud uznal, takže ho zase odvolal a teď to zase leží. Musím říct, že soudy v této části světa taky nejsou nejrychlejší, takže ta paralýza trvá docela dlouho. Je vlastně trochu zázrak, že ta organizace existuje. Mimochodem, ona měla ředitele, ale ten měl taky kontrakt na dobu určitou. A protože už nebylo představenstvo, které by mohlo podepsat nový kontrakt, tak už nemá ani ředitele. Takže opravdu je to trošku nepříjemná situace a teď čekáme na soud všichni. Takže je to opravdu jen z důsledku. Tohle by se nikdy nestalo, kdyby IP adresy neměly hodnotu. A postihuje to nejenom tu distribuci adres, ale i celou vlastně koordinaci internetu v Africe, protože prostě ta komunita je teď nefunkční. A další taková drobnost, nebo drobnost, teda ta válka není drobnost, ale a věc, která se týká IP adres, tím, jak začala invaze na Ukrajinu, tak možná jste viděli nějaké analýzy, kolik ISPků vlastně v té Doněcké oblasti nebo na tom východě Ukrajiny vlastně museli se přepojit do Ruska a td. A s tím samozřejmě souvisí i převod IP adres, takže Ukrajinci přišli poměrně rychle s relativně ostrou žádostí okamžitě zmrazit všechny IP adresy Ukrajiny, protože tím, že to má hodnotu, tak to zase začali vnímat jako jakýsi národní majetek, jakési rodinné stříbro. Takže říkali, oni nám kradou ledničky, pračky a taky IP adresy. A teď to je samozřejmě složitá věc, protože ty IP adresy slouží lidem v té oblasti, de facto je to oblast, kterou spravuje Ruská federace, ať se nám to líbí nebo ne.
Takže oni změnili třeba i country code. Ukrajinci tvrdí, že to je nelegální, protože de jure je to Ukrajina. Je to docela složitá situace, která zase by byla relativně jednodušší, kdyby ty adresy neměly hodnotu. Kdyby to byly technické identifikátory, tak jim řekneme, no tak my vám přidělíme další IPv6 adresy a co. Ale tohle v IPv4 se udělat nemůžeme. Takže i to je další stres na ty registry. Jako by jich nebylo málo, máme mezinárodní sankce, spoustu věcí, které prostě před těmi 25 lety, kdy to sdružení vznikalo, neexistovaly. Takže jak z toho ven? My jsme před 12 lety tedy měli světový start IPv6, jsme na půlce cesty, těsně před půlkou cesty, to je jako dobré, ale přesto mám takový zvláštní pocit, že trh tohle nevyřeší. Že já když si vzpomínám na argumenty pro světový start IPv6, nevím, jestli to pamatujete, ale Google tehdy odmítal spustit IPv6, protože tvrdil, že ve špatně nakonfigurovaných sítích se to asi 10% jejich uživatelů rozbije, když oni spustí IPv6. Tehdy ještě nebyly Happy Eyeballs a tyhle ty technologie. A proto odmítal spustit IPv6, protože pořád to byly obrovské množství uživatelů, přímě řečeno, jako Google jich má tolik, že i zlomek procenta je samozřejmě neuvěřitelné množství lidí. Takže docela pochybuji, že by někdo teď spustil službu jenom na IPv6 a myslel to seriózně vážně. Prostě pokud máte jenom polovinu uživatelů internetu, tak je to pořád málo a budete potřebovat IPv4. Takže trh nám to neřeší. Já jsem bytostný odpůrce regulace, ale i já musím uznat, že jsou chvíle, kdy to není tak úplně špatná věc. Nevím, jestli si pamatujete, já vím, že to už je věc, kterou většina dnešních lidí už si ani nepamatuje, ale když existovala televize a to, měli jsme jakési analogové vysílání a potom jsme přešli na digitální vysílání. I tam muselo to aktivně vstoupit stát, protože tehdejší televize to překvapivě nepodporovaly. Naopak se tomu bránili, protože pro ně bylo ten původní stav mnohem lepší. Takže z tohohle kontextu já musím pochválit ten odvážný krok vlády. Musím se připojit k dlouhé řadě gratulantů. My jsme na to udělali kromě triček i krásný web konec IPv4.cz, ale samozřejmě je tady nezodpovězená otázka, a začal jsem tím filmem, tak s nimi skončím, jestli to stačí. Já si myslím, že pokud se k České republice nikdo nepřipojí, tak se to nestane logicky. Jsme malá země, nebo středně velká země Evropy, řekněme, ale pořád v kontextu světa malá země. A mě fotíte, ale já si myslím, že na to má někdo copyright, tam s toho budu mít problém. Jsme země, která prostě nemá takový výtlak a pokud se k nám nikdo nepřipojí, tak v těch analýzách postupně vyjde, že na to nejsme připraveni, že si to nemůžeme dovolit, nejenom kvůli národní infrastruktuře, ano, ale ve chvíli, kdy lidé věci stojí, tak by se nedostali na e-governmentové služby, takže to by byl problém. To, co já v tom datu vidím, je ta symbolika. Je to 20 let po startu, je to 20 let po nějakém oficiálním startu technologie, to by mělo mít dostatečně dlouhá doba na adaptaci a máme datum. Jsou další hráči, kteří se k tomu datu mohou připojit, takže ta moje další snaha je komunikovat s ostatními státy, hlavně toho evropského bloku a říkat jim, tak datum máme, tak se k němu jenom připojte. A jsou pozitivní signály. Německo má docela dobrou strategii přechodu na IPv6 ve státní správě, IPv6 only sítí. Takže určitá naděje tu je, ale nebude to záležet jenom na České republice. Přesto znova říkám, hrozně tomu aplauduji, byl to odvážný krok a moc bych si přál, aby se to stalo, ale nestane se to samo, prostě ten svět nám v tom musí trochu pomoct. Takže tolik moje zcela netechnická přednáška. Děkuji za pozornost. Díky moc. Já se zase ptám, jestli jsou nějaké dotazy ze sálu, než se podíváme na Slido. Dobře, tak já řeknu první dotaz ze Slida. Petr Kačmář se ptá, nemůže se scénář Afrinix zopakovat i v Ripen CC? No, dělám všechno pro to, aby se to nestalo za prvé, takže sebevědomě řeknu, že ne. Ale my jsme uvážlivější v tom, jak rušíme členství členům. Děláme to, jsou proto někdy silné důvody.
Druhá věc je, že pokud nám právník něco doporučí, tak to obvykle respektujeme. To byla mimochodem jedna z chyb Afriniku. Oni si dokonce dali do zápisu z představenstva, že jim právník něco doporučil, a pak to udělali opačně, což je fascinující pro mě. Já bych si to aspoň do toho zápisu už nedal. Potom samozřejmě i ta kultura je pořád jakoby jinde. Afrinik má další drobný problém, a to je, že to není jednotná komunita. RipeNCC, přestože je to vlastně největší území planety, to znamená Evropu, Střední východ a postsovětské republiky, tak pořád tam panuje jakási obecná shoda o tom, že to není bitva národů, ale že je to bitva nějakých ideí, názorových bloků. V Africe bohužel jsou komunity rozdělené na anglofonní, frankofonní a muslimskou docela silně. A opravdu už jsem několikrát viděl v těch jednáních, že frankofonní komunita nesouhlasila s anglofonním návrhem, který byl prostě typu něco, jenom opravme tečku za větu, a oni prostě řekli, a my jsme stejně proti. Jako, takže tam bohužel to je další jako problém toho kontinentu, to obrovské rozdělení. A překvapivě my tady si myslíme, jak jsme heterogenní, tak ve skutečnosti jsme relativně homogenní komunita, která má jakousi vizi nějakých, řekněme, sdílených hodnot. Já chápu, že v kontextu té války nebo porovnávat Sýrii, Irán a já nevím, a Finsko je samozřejmě těžké, ale pořád překvapivě ta dohoda se tam dá vytvořit. V té Africe je to těžší. A mimochodem tu chybu, že nemá kdo svolat valnou hromadu, když vyprší mandáty členů představenstva, jsme rychle opravili. Je to tak, já můžu potvrdit, že v podstatě při každé druhé valné hromadě se něco upravuje ve stanovách RipeNCC, což samozřejmě my jako zaměstnanci vždycky pečlivě sledujeme. Ještě tady je dotaz, jak to vypadá s poplatky pro RipeNCC v případě IPv6 only projektu? No, ne, jsou pořád stejné, ale teď tam zrovna leží návrh, který nedostal velkou podporu, ale může se to změnit, že ty poplatky budou nižší. Teď my máme zasedání asi za 14 dní v Amsterdamu, kde rozhodneme pravděpodobně o tom, že se ustanoví pracovní skupina nebo task force, se tomu, ne, jak se to překládá do češtiny. Task force, která bude prostě vymýšlet nový model poplatku, takže tohle je jedna z věcí, která si myslím, že může najít oporu. Nižší poplatky pro liry, které ještě nemají IPv4 adresy. Ale ona je to dvousečná zbraň, protože jestliže je naším cílem to IPv4 řekněme upozadit postupně a dostat se jednou do stavu, kdy už liry nebudou potřeba IPv4, tak potom samozřejmě by nám mohly chybět peníze a budeme zase muset zdražovat. Takže je to něco, co se musí udělat velice opatrně, abychom se nedostali do stejného problému s financováním. Díky moc. Já se ještě zeptám, jestli není nějaká otázka v sále. Pokud ne, tak já položím poslední otázku ze slajda, protože víc už to nestihneme. Co si myslíte o snahách o vytěžení rozsahu jako 0, hvězdička, 127, 240, 256 a dalších dříve rezervovaných nebo speciálních rozsahů IPv4? No, já si myslím, že toto úsilí už moc nestojí, že stejně když se s tím dělali pokusy, tak ta routovatelnost je nižší. A myslím si, že je jednodušší už se soustředit na ten cíl, který řeší všechno komplexně, to znamená šesku. Nedoporučuji to, je to jenom prodlužování agonie, stejně nám to nepomůže v dlouhodobém horizontu. Tak jo, díky moc. To byl Ondřej Filip, předseda představenstva RipeNCC, mimo jiných všech ostatních rolí, který ten člověk má. Díky.